Než video začne, tak vás chtěl upozornit, že ve videu nebudou cenzurovány žádné vulgarizmy, protože si myslím, že to k hororovkám tak nějak patří. Děkuji. Co? Tohle? Debil. Já jsem Kamloš. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u 9. dílu naší série s Heinexem. Čego? Security Breach. Nemám páru, jak často to vychází vám, ale my, kdy jsme jako reálně začali. My jsme začali tak před týdnem. Před týdnem, no, tak před týdnem jsme začali. Nevím, jak to vychází vám, jak to stíháme, ale nevím, prostě jsem to takhle chtěl říct, ale nevím. Chtěl jsem něco říct asi víc, zapomněl jsem na to. To co je jsme dělali minule třeba. Jo, to bych taky mohl říct. Pokud jste neviděl minulý díl, který byl u Heinexe na kanále, tak se koukněte tady nahoře v kartě. A byl tam boss fight s panem Alligatorem, takže... Montgomery. Ano, můžete se na to podívat, bylo to docela zajímavé. Nevíme, co budeme dělat dneska. Nevíme, o co tu půjde. Momentálně teda končíme úplně stejně, jak jsme skončili u mého posledního dílu. A ano, akorát tak, úplně vlastně v jiné situaci, když to tak řeknu. Úplně jsme zničili Monťáka. Co jsme říkali, chtěli bychom asi dobít Freddyho, což je tady hned. To je hnedka pod tebou. Takže to asi vezmeme tu, že? A doufejme, že tady teda nás už někdo teďka nesežerá. Sprintuj! Jo, aha, tu. A do té stanice, honem, schovej se. No, to mě zajímá, kdo teda přijde, vole. No, to mě teď zajímá. Někdo ví, jak... Monty! Are you serious? On ještě nezgap jako. Však on nemá tělo, vole. A barvě, takhle jsme ho rozjebali, jo, takhle skončil Monťák, jo. Možná bych chtěl pryč radši, dokud máme čas. No rozhodně. Upgrade Freddy in... jo. Parson máme service. Upgrade Nose Freddyho, ale to nevím, kde je, ty vole. To jsou ty Parson Services, to jsou v Grand Floor, to je dole. Víš, jak byla taková ta, jak jsme dělali ten disk, že prostě jsme běhali na tu main stage a potom jsme museli jít dolů. Jo. A tam nám ho šornul pan Měsíček, takže tam, kde přesně to, tak tam musíme jít a jít tam dolů znovu. A pana bohu, víme, co máme dělat. Nevím, čas jsem salák. Já taky nevím. BOU! Kokota. Tak a teďkom tam dole bude ten Parson Service a budeme ho opravovat. A to je hnusný, teďkom jak svítí mu ty oči, kámo. Měsíček to tentokrát nebyl. A teďkom úplně rovně by to mělo být. Nebo tam si to můžeš sejmout ideálně. Jo a jo. Zase nákupy? To není možný, kamo. Co to je? Tačka! Tak a počkej, round 2. Ano. No čau, kde jste všichni? Já jsem u Toma a mamka... nevím. Mamka mi se... oni asi ale... Aha, dobré, tak jo, čau. 4.40, kámo. Ještě pořád? Za hodinu a 20 budeme moci to. Jo, a co tady teda? Teďka na ten komputer možná šání. Tady. Jo, tak. Jo, je tam, aha, dobré. Okay, dobrý. Teďka musíš dovnitř. Let's begin by opening the arm casing. Disconnect the colored cables to remove the old forearm. Yeah. Co mám dělat? Počkej, si to bude blikat a podle mě to budeš muset to. Jo. Co? Tohle? Debil. Hej, já jsem Kamloš. Já jsem ti doslova řekl tohle a on jde úplně na druhou stranu, kámo, z toho místo. Počkej, takhle. No. Freddy nás zradil. No tak jasné, protože... Ty zmrdě. Modrá, žlutá. Modrá, žlutá, modrá, žlutá. A? Zelená, jo, a tak. Okay. Now place the new armature into the forearm casing. Take out old gloves, takže možná na tohle to bych šáhl. With the new armature inside, reconnect the colored wires. Tak. A tady nejsou teďkom barvy, to je trošku horší. Jo, tak. Great job. Dobrý. Now close the casing. Close the casing. Good job. A už fialová. Aha. Tak, a teďka mám to. Zelená. Jak mu hýbil mi ten prstan. Raz, dva. Ty jsi kliknul mimo trošku. Piče! Ah! Celý znova to můžu dělat. Ano. Co děláš, ty debile? Tak to jsem měl udělat normálně, já musím počkat, až mi to domluví, vole, jo. Až takhle blbý to je. Tak, teďkom to neposer, jo? Buď si jistý, ano. Že tam máš tento, tu myšku, teďkom zmáčkni na to. Na co? Doprostřed. Chvála bohu. Modrá, červená. Ještě na to nemám čas. Jo. Modrá, červená, modrá. Modrá, červená, třikrát modrá. Modrá.
Ach, chvábu, si to uložil hlavně. Radši není s tým mačkej ještě. Ano, radši ne, kámo. Díky komputeru. A zase tam dej finish upgrade. Já jsem to teďka upgradenul, několikrát mě zradil a pak mě sejme on, vole, na konci. My arms are different. Kde jsi je sebral? Tady. Radši to nebudu říkat. Já. Můžu zničit cyklony building jako Monty může. Takže kam mám jít? Nahoru, no. Hore Blue Moon, jdi zpátky, jdi zpátky. Počkej, kde je ta recharge station teďkom? Teďkom tady někde byla, tady, honem, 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 vole. Fú, pane měsíčku, neserte mě. A teďkom jdi tam zpátky a dej si tam ten. I should be able. Roxy Raceway. Roxy's weakness. Find out how to stop Roxy in Roxy Raceway. Takže musím asi do Roxy Raceway. Počkej, tady je. Tam je Roxy. Jo, ale já potřebuji Roxy. Roxy Raceway. Ano. Co to je, fuj. To není ani trošku hezky. Běž tam, srabe. Pět hodin ráno, vole. Tu jsme v nějaké docela pokročilejší fáze. Já nevím, tady je fakt tma, vole. Z toho nemám dobrý posed, vole. Nemáme jít do toho, teďkom do Roxy, ne ty. Dívej, ty, když budeš tady, tak si hnedka to, a oni řekli, že něco máš hledat o Roxy. Což znamená, že by si měl jít do Roxy, ne te. A ať už to je, že vlezeš přímo do té šachty, nebo zase přes Freddyho. To bude nějaký dáreček, který budeš muset sebrat asi. Jestli to tam teda pustí. Nebo že budeš muset jít do toho Freddyho. Jo, oh, můžu to dobré. Ty, nic tu není. Takže asi dám tu jde. Hranárový tahu. A teďkom? To je, prosím. Počkej, to jsme vylezli odsud, zase budeme v tom. Jo, tady jsme tu. Pár servisích zase. My máme jít do té čiky, třeba, nebo někde jinde. Nevím, ale asi tady dám safe. Jo. A baterku. Bo my jsme minule mohli Monťáka. A teďka, když jsme šli za čikou. A zase my máme dělat tu Roxy. Já nevím, jak chcem dělat tu Roxy, když teďka nás to poslalo tu. I když vlastně ono to vede tam, že? Takže možná vlastně tudy vůbec neměli. A jo, vlastně, no. Takže musíme úplně zpátky. To je od čtyřky. Oh, tady je něco chráněné. Zkus někam nakonec a zkus to prohledat celé. Není tohle co to, jak tady byla ta Roxy? Co se možná vydáme to, ne? Tady jsme byli už jednou, myslím. A tady máme zase exit. What? Co? Aha, to byla jenom tma jako kráva. Víš, když nasvítil baterku, vypadalo to takhle. Hadi tam, vidíš, to jsou dveře a tam je Monty jenom. A když už máme ty drápy Monty, jo, tak už tam můžem. Je tak. Ale počkej, my máme jít úplně někam jinam. Nic není, ale je tu dáraček. Máš dojít někde u Roxy Raceway. Freddy piňáta, super. Jdi po schodech nahoru? No to bude krásně. A tady potřebuješ toho Freddyho. Ne, mám dvě baterky, myslím jenom. To nevadí, to ti stačí. Ne, vím, ale třeba to budu potřebovat víc. Už mě vidí Roxe. Pojď sem. Dobrý save. Nevytáhne mě, žena. Ne. Počkej, jde, já se co, abo se ti nebude vybíjet. Jdi dolů, tam, do toho, a tam už se vypusť. A tam je safe. Safe se hodí. A počkej, tady ještě musí být. Potřebuješ... Head? Hlavu robota budeš hledat. Co? Ty budeš závodit podle mě a ty potřebuješ najít hlavu tady tohle z toho, protože potřebuješ asistenta. WTF? Dáreček, ten si vezmi. Dance pass. Dance pass. Dobré, máme recharge station a můžeme s Freddym na chvilku pochodovat, takže jdi tam. No, tam je Roxy, honem, do Freddyho. Já jsem si ji nevšim třeba total. Jo, ona byla hodně tmavá. Jo, jenom sound effect. Byl sound effect. A kde byla? Tady. Jo, tady to bude. Teďkom tady. Co tak? Tam máš hlavu. No. Find dance pass. To už máme. To máme. And bring robot head. Jo, máme tu hlavu mu dát zase. Dovést nějakého toho. Někdo se to ani nechce hrát jako ve. Mě tež ne. Můžeš si nechat jumpscare od Roxy ještě. Jo, jakože budu z toho hrozně překvapený. Jo. Tak jo. Naše uložení teda? Jo. Roxe. Ne, nevolej, to bude moc obvious. Ok. Vystraš se bobotem. Dobrý nápad. No, třeba jdi tam. Nenápadně, jo? Jsi debil. Jsi debil, vole. Jsi debil. What? Jsi to nečekal.
To tam nechám celý, vole. Okay, guys. Je mi trošku líto, že jsme tady nedokončili tu Roxy, ale ani jednoho už nás to nebaví, točíme 3/4 hodiny, to se nějak sestříhá. A navíc ta Roxy vypadá, že bude ještě na noho hodně dlouho. Že to bude trvat celkem ještě nějaký ten pátek. Takže asi to ukončíme. Guys, my vám moc děkujeme, že jste dnešní videjko dokoukali až do této části, nebo do konce. Pokud se vám toho videjko líbilo, tak tady určitě mrskněte like a odběr. V outro budete mít další díl, pokud už ho máme. Tohle vlastně, já mám liché vždycky, takže já začínám, takže vlastně vždycky bude další díl. A pokud se dnešní videjko dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag no fake. Hashtag no fake jumpscare. No fake jumpscare. Nebo hashtag legit jumpscare. Hashtag legit jumpscare. Ukážete tím, že jste video dokoukali do konce, to je super. A pomůžete algoritmu. My budeme velice šťastní. Je to krásně. Kladete básně. A ahoj. Čau čau.